Ale jo, jako jde, no, já se zase díval před sebe, víš? Je, to byl zase tam předáček. Jo, jo. Aspoň. No a teď co tady, že? Právě. To je takový prostě na prd. Ale tož půjde to, vole. To žít to asi půjde, ale já to nechci. Já se taky nechci. Já mám malovat. Já mám doma 3 hladové krky. To je to prudký. Je na to. Vidíš tož? No, jako my nemáme downhillový kola, aby jsme tohle sjížděli. Jsme jenom enduristi. No. A pojď. Ty vole. Jdeš tudma, jo? A pojď. Ale je pravda, že to není zas tak hrozný. Co tady? Dropíček. A to je přesně to, když jedeš první. Ano. Pěkně. Garden. Krásně projetý, ne jak u vás v Hulíně. Hop. A je to za náma. Nožky pálí. Pod tím listím je také zrádné. Ale, pozor, co to, pane? Však byl suchej. No ale, stačí. Borci ještě chtějí nahrávat. Viděli ESO z Hulína. Můžem. Jsem ti v patách. Tak pojď. Pojď, pane. A teď to rozjet.